Tak podle mě to utkání bylo bojovné, mělo napětí, nebo mělo takový docela zajímavý průběh. Myslím si, že jsme zvlášť první polovině toho zápasu hráli to, co jsme chtěli, to znamená z pozorné obrany chodit do těch protiútoků, které se několik z nich se podařilo utáhnout, řekněme, až do té střelecké příležitosti. Nicméně nepočínali jsme si tam dost rozhodně, ale proto jsme, myslím si, ten první poločas prohospodařili, tam jsme měli možnost jít do vedení a samozřejmě to utkání by asi mělo pak trochu jiný vývoj. Ve druhé půli domácí samozřejmě přitlačili, zvlášť toho začátku, tam bylo konce břevno nějaké, když po nějakém tom centru, se kterými jsme měli hodně starostí z těch standardech, pak jsme, myslím si, tu hru celkem se srovnali a těch nebezpečných situací před tom naší bránou tolik nebylo. V okamžiku, kdy jsme víceméně byli spokojení s tím, že bychom to utkání dotáhli aspoň do toho remízového výsledku, jsme dostali gól po standardce, kterou zahráli domácí velice, velice dobře. A přesto, jsme samozřejmě o Benešovi věděli, tak se nám nepodařilo ustrážit. No a tím pádem samozřejmě domácí už potom taktickou hrou si to vítězství uhájili. Nicméně já svým hráčům samozřejmě toho přístupu, nasazení v té touze tady ještě mnoho vyčíst nemůžu. Já jim samozřejmě můžu vyčíst takové ty dílčí chyby v přihrávkách, ve zpracování, v takovém tom špatné třeba obsazení v tom středu hřiště, kdy jsme se potom dostávali trošku pod tlak soupeře. Nicméně já to nevidím jako beznadějný výkon našeho mužstva. Věřím, že když budeme samozřejmě takhle odpovědně s takovým nadšením, s takovým nasazením hrát i v těch dalších zápasech, takže se ten bodový zisk taky nějaký dostaví a my ten úkol, s kterým jsme do té soutěže vstoupili, to znamená zachránit se v lize, splníme. Myslím si, že by stačilo říct, že to je pro mě jedno z nejcennějších vítězství, jaký jsem za dobu působení tady získal, protože sami jste viděli, že zatím hra není k mý plný spokojenosti, ale bohužel, nebo bohu dík, my jsme tomu šli naproti a kluci tvrdě pracovali a proto jsme dneska získali 3 body. Samozřejmě průběh utkání první poločas jsme v nějakých fázích tahali za kratší konec, propadávali jsme po prohraných soubojích, když Kupka vyhrával všechny balóny a ty propadlý míče, měli jsme tam velkou díru. Tím jsme se dostávali pod tlak, i když si soupeř nevypracoval žádnou vyloženou šanci, ale my jsme byli krom závěru prvního poločasu zase nepřesní na míči. Příchodem Tomáše Okleščka a změnou rozestavení si myslím, že druhý poločas jsme byli lepší paradoxně. Paradoxně, když soupeř začínal vyrovnávat hru, tak jsme zaplať pánbu uvěřili z výborně zahrané standardní situace a jsem hodně rád, že jsme vyhráli, ale to je tak všechno, protože ta hra vůbec, moje představa o fotbale je trošičku jiná, ale říkám, v této fázi, v které jsme se nacházeli, kdy jsme i s přípravou prohráli 5 zápasů, tak pro nás dneska byly strašně důležitý ty body a ty máme.